minulých dvou dílech jsme se věnovali doslova žhavým tématům, ve kterých jsme si řekli, jak je velmi nebezpečné čelit požárům, a to nejen v budovách. Už víte, jak podobně nebezpečným situacím předcházet a co dělat při jejich vzniku. Dnes vám řekneme, jak si můžete v případě nutnosti pomoci při požáru přenosným hasicím přístrojem. Slouží k rychlému zabránění rozšíření vzniklého požáru, kdy vlastně hlavním předpokladem je jeho rychlé použití při počátcích nebo při začínajícím vzniku požáru jako takovém. Hasicí přístroje jsou v budovách, v komerčních prostorách umístěny na takových místech, kde předpokládáme jednak shromažďování většího počtu osob a samozřejmě v rámci výrobních procesů v takových místech, kde je předpoklad zvýšeného požárního nebezpečí, to znamená ve výrobních provozech, kde se buďto pracuje s otevřeným ohněm, anebo je tam velký předpoklad vzniku požáru jako takového. Najdeme ho také v hotelech, obchodních domech, úředních budovách nebo ve vozidlech městské hromadné dopravy. Hasicí přístroj musí mít ve svých autech i řidiči kamionové a nákladní dopravy. Co se týče domácností, tak v velkých bytových jednotkách, ať už to v panelových domech nebo v jakýkoliv budovách s větším počtem ubytovaných, se setkáme s hasicím přístrojem na společných chodbách těchto budov. A od roku 2008 je dle požárních normativ povinnost být vybaven hasicím přístrojem i jakýkoliv rodinný domek nebo vůbec budova určená třeba k individuální rekreaci. Správná volba hasicího přístroje v boji se začínajícím požárem je velmi důležitá. Jeho nesprávné použití by bylo totiž neefektivní a dokonce se může stát životu nebezpečné. Rozhodujícím faktorem je vlastně skupenství té hořlavé látky, to znamená rozdělujeme hasicí přístroje na hašení pevných, kapalných a plynných látek. A co se týče rozdělení hasicích přístrojů na hasicí médium, tak nejrozšířenějším stále hasicím přístrojem je vodní a práškový hasicí přístroj. Pak používáme hasicí přístroje sněhové. Téměř univerzální jsou přístroje práškové, které lze vedle hašení některých pevných látek použít také na hořlavé kapaliny a plyny nebo na elektrické zařízení pod proudem. Prvním předpokladem pro kvalitní a zvládnuté využití hasicího přístroje je zajistit si vlastní bezpečnost při hašení, kdy musíme dbát na to, abychom při hašení v uzavřených prostorách si zajistili případný únik z místa požáru, pokud se nám nepodaří požár uhasit. Vzhledem k tomu, že hasicí médium je přístroj natlakováno, stačí nám být v bezpečné vzdálenosti od plamenů a při použití stát v takovém směru, aby případné zplodiny hoření, ale i samotné hasicí médium nás nezasáhlo do obličeje, aby jsme ho nevdechli. Nemělo by to být blíž než 2 metry. Hořící plochu haste od okraje a odkapávající nebo stékající látky haste zhora dolů. Hořící stěny ale z dola nahoru. Při použití více přístrojů na jeden požár haste všemi typy najednou, nepostupně. Pokud se nám podařilo úspěšně použít hasicí přístroj, tak stále jsme ještě nesplnili naše povinnosti vůči požárním normám, kdy jakýkoliv požár, když jsme ho úspěšně uhasili, tak naší povinností je tento požár nahlásit na příslušnému operačnímu středisku. A další takovou povinností, zvláště pokud je to hasicí přístroj, který je v našem majetku, tak samozřejmě je nutné tento hasicí přístroj předat odborné firmě k jeho dalšímu doplnění, abychom ho mohli dále používat.